Takže ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska budeme dělat jeden takový book. Jsem se rozhodl, že já vám ukážu jeden takový book. Je docela easy a je to docela sranda pak, když to někomu ukážete. Book se dá udělat na místě, kde jsou blízko u sebe dvě lavičky. Já používám místo u Frantovy večerky, kde máte tady tyhle dvě lavičky vedle barelu. A buk spočívá v tom, že se vlastně bugnete na místě, vlastně se frýznete svůj skin a nehýbete se. A já vám to hned ukážu. Jo. Když tady si sednu na tady tu lavičku, sedněte si a pak musíte dát spát na té druhé lavičce. Zatím to vypadá, že je to normálně, že jste prostě usnu na té lavičce. Ale pak, když vyskočíte, tak za frýznutí na místě. A prostě je to strašně funny. Přišlo mi to hustý vám to ukázat prostě takovou největší kravinu. A jo, dneska to video bude fakt krátký, kvůli tomu, že budu dneska natáčet stream, kde udělám největší giveaway zatím vůbec v celé té hře. A nejspíš bude začínat v 18:00. Ještě si nejsem jistý, napíšu to do komunity na YouTube, tak tam koukněte. A jo, to je pro tady to video asi všechno, bylo fakt hodně krátký, za to se omlouvám a zatím čau!